Tak co tu zase máme? Ještě, že umím tak skvěle anglicky. Security archive. No, tak s tím se pochlubí. Open file. Dvojplamen, co to je? Aha, dvojplamen, to známe, to je běžný standard. Co to máme dál? Reloupen, hele, tlačítko korektury, ha, mám bonus za objevení chyby, 4,75%, ha, je to správně, jo, roupen, aha, jo, to je ono, roupen, stupeň utajení, jo, aha, zlá tlačítko, aha, další procenta, security level SMS, takže to je pro všechny, no asi jo, no to tak jo. Téma 12. To je jako dějství, jo. No říkal jsem tě, ať mi nevěděl do živého vysílání. Tak si to můžu pobíhat za to. No tak promiň. Zdravím z Rigdových sadů. A vítám nás při 27. jedincových stavovkách. A v dnešním tématu budu navazovat na předchozí. To znamená, jedu šablonu 4 dohod jako základ, jako kostru. A jsem u bodu 3. To znamená, nebrat si nic osobně. Malé shrnutí. První bod 4 dohod bylo nehřešme slovem, měřme slovem přímo. Druhý bod, nevytváříme si falešné domněnky, to znamená ty domněnky, které jsou škodlivé. Jinak těžko se ubráníme nějakému snění nebo vytváření domněnek. Jde spíš o to, aby jsme na nich nelpěli a aby nebyly škodlivé a škodlivé a poškozující. To je skoro to samé, to je jedno. No a třetí bod. Neberme se nic osobně. A protože už to je druhé video, tak se brzy dostaneme k bodu. Dělejme vše, jak nejlíp umíme. A oni ty všechny body spolu souvisejí. A dneska zrovna, tak se mě můj kamarád v práci ptal, jestli jsem čet pátou dohodu. A jestli mi nepřijde zbytečná. A já si myslím, že ta pátá dohoda je tam nezbytná. A k ní se taky dostaneme. To napsal syn autora 4 dohod, Tom Miguel Ruize, tak jeho syn napsal tu pátou dohodu. Nicméně, jsme u třetí. Dneska bych ji rád dovršil v těch polemikách, jedincových stahovkách. A minule jsem to uváděl na příkladu, protože jedincové stahovky týkají sice partnerství hlubšího a v nejnovějších dílech zvláště dvojplameného. Dvojkanálového, jak jsem si to pozměnil, abych se trošku vyhranil vůči ezoterice, kde tuším spoustu z cestí, ale i tam jsou šikovné informace mezi tím. Jen to nedoporučuji příliš hltat, ani se tomu nějak zvlášť příliš věnovat. Když nás zajímá nějaká publikace, nějaký kurz, nějaký článek, proč ne, proč jsi. Ale věnovat tomu pozornost na úkor něčeho, kde ty informace mohou být věrohodnější, tak to je bláhost. Já zase těžko dám správný slovo. Bláhovina, mě napadá. Proč to nepoužít? Jo, zaobírat se, ale když máme možnost lovit, ležovat zlato, někdo věc třeba. Tak jsou dvě místa. Jedno je třeba obtížnější dostupný, ale toho zlata je tam víc. To druhé je snáž dostupný, ale toho zlata je tam mnohem míň. Ano, to bývá tak, že na tom snáž dostupném místě, kde toho zlata míň, tak se obvykle vynaloží víc úsilí, než na tom náročnějším místě, jo, kde toho zlata je víc, kde se potom ten poklad lépe střádá a lépe dává dohromady. Jo. A podobně to tuším, že je to i s tou ezoterikou. Tam taky to je snadno dostupná. I ty její zdroje, ty kurzy, i ty hurá rychle kvašný americký akce a ty návody. Ale ta skutečnost je paradoxně ve skutečnosti prostší a zároveň náročnější. Protože skutečnost
nepočítá už s mržením a předstíráním a na tom mnohé části ezoteriky stojí. Ať si to třeba mnozí praktikanti ezoteriky neuvědomují. Ale to nemá co nějak zvlášť detailně popisovat, protože k detailům, těm podstatným, se dostane ten, kdo je k tomu ochoten, a ne ten, kdo si o tom načte a kdo si o tom nechá udělat zasvěcovací orgazmickou tantru nebo cokoliv takovýhle horyklkvašný. Je potřeba, kdo chce opravdu hlouběji, tak mít ochotu poprosit Boha o provázení, jo, a spolupracovat se životem s Bohem. A uváděl jsem, nebrat si věci osobně, je to oblast partnerství, tak jsem uváděl na příkladu, když třeba se některý z partnerů nespracuje, už si zvažuju partnerství, jo, když už se dováží do partnerství. To znamená, že mají zpracovaný hippie styl, takové té volnostahové lásky, prvobytně po spolné společnosti, jo, že už mají za sebou určitou fázi milenství i multimilenství možná, jo. Asi to není nezbytný, ale bývá to tak, že to mají za sebou ty bytosti. A už oba cítí potřebu být ve vztahu partnerském, kde jsou prvořadě ty dva pro sebe v rovnosti ty hlavní a jedinečný a jediný. Jo. A potom ty ostatní, co se týče erotiky a erotických zájmů, tak tam bývají jenom velmi okrajový a ani ne druhořadý, velmi okrajový k tomu při partnerství. Teď se tady zrovna dvoří sobě dva hloubci. Nevím, jestli tam bude slyšet to mávání křídel, jo? Nicméně, já se taky snažím vířit vzduch a prach, protože těch usedent i ve mně, i kolem je spousta. A mnohdy to jinak než sarkazmem a šťuhnutím nejde, jo? A že vše je jemnovibračně a pozitivně, tak to je návod, jak ze sebe udělat tutajícího mlžícího parazita v podstatě. Jo, i z negace má lze naložit zdravě. Ale zase říkám zdravě, jo, což ale platí zároveň, že všeho moc škodí. A takže předpokládejme, že dva, našli se dva, který už mají za sebou, jsou vyřáděný, co se týče hippie stylu, multimilenství, mají za sebou třeba si i tu fázi, to já ji doporučuji, já jsem to mnohdy přeskakoval ve stazích a nedělá to dobrotu. Jo, že ty dva by si měli, než jdou do vztahu, tak si chvíli žít v něčem jako věrné milenství. Jestli v nevěrné milenství tohle taky dohodnout, a pro dohody, když to vás souhlasí, tak tam nemusí být žádný problém, jo, krom toho, že koho se zatáhnou na sebe. Ale ve chvíli, kdy se mluví na věrném milenství, tak to už je příprava na ten hlubší vztah, na opravdový partnerství, který jednak podle statistik, ale i tak, jak vidím a tuším, tak má málo kdo. Já bych si tipnul, že to je slabý 10%, možná míň lidí, který má opravdový vztah, nebo spíš opravdovější vztah. Míň jak 10% lidí, možná míň jak 5%. Jo, zase, protože co je snaží? Vídat třešničky každou chvíli s někým jiným a přetírat to líbivým nátěrem, jakoby volný tok srdce, přitom je to jenom přeskakování ze sladkosti na sladkost, jo? A nebo opravdu začít makat na nějakém hlubším vztahu, což vyžaduje úsilí nejen předělávání partnera, ale i vlastního. To taky málo komu dochází. Zvlášť božským králům a kosmickým královnám. Ty už bývají tak zatvrdlí na tom trůnu, že k tomu nižšímu se neradi snižují. Jo? A to nižší je potřeba jako základ, na kterém se staví dál. A ty dva tedy už jsou v partnerství a budují ho oba dva rovnoměrně v rovnováze, každý na svém poli, jo? Ale tak, aby směřovali spolu do větší hloubky vztahu, tak je potřeba, aby na to byli připravený a odhodlaný. A hodně učení a nejenom učení, i v podstatě ta klasická medicína, psychologie, tak ve všem je něco, co obsahuje prvek znovu zrození, převzetí odpovědnosti, dospělost,
transformace. Jo? A to samé se týká i člověka a jeho sexuality. A těžko můžou být v partnerství kde by oba neměli svou sexualitu ezoterickým slovem transformovanou a českým slovem můžu říct znovu zrozenou. Jo? To znamená z toho starého, už opuštěného modelu chování sexuality, to znamená takový to pudový, jo? Sadomaso. I třeba mnozí předírají na líbivo, ale jestli to tam je. To prvotní, to starý, je, že lidé si rádi a často koketují s pokud možnost co největšíma protěžkama, aby jednak si dopřáli osvěžení nebo oživení, to nazývají, a aby se taky neustále, i při partnerství neustále porovnávají a hledají někoho nového, případného na změnu. Jo. A to se může stát i v lepším vztahu, že ta změna nastane, ale tam to probíhá trošku jinak. A takový člověk ještě s neobrozenou, s tou nezodpovědnou sexualitou, s tou prvotní budovou, tak rád se dopouští samovolně každou chvíli flirtů, jo, nemá zapotřebí a nedělá to, že by se v tom nějak omezoval. Prostě když má na to náladu, tak si dopře flirt, jo, a všechno, co s tím souvisí, a mnohdy to zkouzává i k fyzickým dotekům a laškárnám takovýmhle, jo. A když ne, tak je to třeba jenom takový to četový medění, což je taky hojně rozrostlý jako plevel, jo. Že z kterých jakoby že věrnost, ale pak se z toho třeba oba nebo jeden z nich udělají a nazývají to věrností, což už, ale když už jsou v partnerství lidé, tak mají spolu určitý zdroje, společný, do kterých oba přispívají. A ve chvíli, kdy tam pouští další lidi, to znamená, že si s nima buď medí početu, nebo si s nima flirtují v práci, nebo na služebce si to neošetří a pak dovolí, že spí s protějškem na jedné posteli. A nechají tak, jako, to jsou takové ty chtěné, nechtěné náhody. Jo, a že prostě nijak se neomezují, jo, a jsou až příliš bezústní, nevázaní. Ale to, pokud chceme něčeho dosáhnout, tak to nelze takhle. Jo, protože ty dva mají společný zdroje a ty zdroje jsou po určitý časový úsek omezený. Ohraničený. Oni nemusí být ani tak omezený, jako spíš ohraničený. A ty dva, když jeden z nich tam pouští někoho jiného, tak ty hranice bourá. Jo, a tudy potom ty zdroje unikají. Jo, a ten vztah chřadne a nemůže jít do hloubky. A aby ten vztah šel do hloubky, tak oba už by měli znát, už je nezbytný, aby znali a praktikovali jak fyzickou věrnost, tak i emoční věrnost. A právě ty lidé, kteří ještě mají tu prvobytně pospolnou sexualitu, tu pudovou, tak pro ně, oni nechápou emoční věrnost a emoční nevěru. Pro ně jim to připadá naprosto samozřejmě a samovolně se to děje a jak to jen jde. Jo. Nebo se tomu nijak nebrání a mnohdy to i vyhledávají a podněcují hlavně, jo, když už to je. Ale tohle je právě ten únik ze společných partnerských zdrojů, když jsou v partnerství, a to je to bourání hranic toho partnerství. A ty lidé nemývají soudnost, jo, už až takovou, nemají smysl pro rovnováhu, nemají cit, neumí to rozlišovat. A oni ačkoliv sami ty hranice bourají takhle a ty zdroje, co jsou v partnerství pro ty dva, tak jim tam připouští jiný a plejtvají to, rozhazují to s jinýma, bourají ty hranice pro jiný. Že s nimi třeba řešejí o svou intimitu s partnerem. A tím vlastně to, kolikrát toho partnera ponižují, nebo i neznámí lidi přes čet, tak toho ví kolikrát víc, než řeknou partnerovi. No ale to je podraz, jo, se na mě nezlobte. A právě, že se dokážu říkat i hořký věci a dokážu přesto, i když se to řeknou, i ty hořký věci, co považuji za pravdu, upřímnosti, tak to neřeší tak, že když je tím ten partner nasere, nebo jo, oni jsou, on jeho, takže ten partner, partnerka se jde utěšit někomu jinému. To je taky ta pudová, vlastně to je taky ten pudový přístup ještě, ten neobrozený, jo, ezoterickým termínem netransformovaný. A opět,
tak mít sexualitu transformovanou, to znamená už zodpovědnou, obrozenou. Jak i Kristus mluvil o tom, nenarodili se kdo v novém, těžko vyjde do království, to znamená těžko si užije střízlivou radost. Střízlivou radost stručně považuji za svatý grál, nebo spíš za mistrovský grál, je vystižnější. Tak ta obroda je potřeba, ale tu obrodu nezískáme tím, že se budeme dokonale působit na partnera a v soukromí zákulisí dělat něco jiného. To tak nefunguje, se zase podraz. Jo. To je kamufláž v podstatě, divadýlko. Hra na něco, co není. Ale to mistrovství opravdu vyžaduje práci na sobě. A já jsem se shodnul s jedním kamarádem, kterýho jsem znal celkem krátce, ale potkali jsme se proto, aby se, na to, proto jsme si řekli. Mně se stalo vícekrát, že u mých ex, tak zprvu, jo, minimálně u třech se mi to stalo. Že jsem zprvu cítil, že jsem u nich zprvu nevnímal žádný chlap, jakoby na to měl nesměr do erotiku. A říkal jsem si, to asi budou věrný holky, které teď nějakou chvíli byly sami a teď spolu jdem do vztahu, to je paráda. Konečně jsem našel holku s odpovědnou, která jednak má objekt ta tahle radilka, to znamená i tu fyzickou, i tu emoční věnost, a půjde s ní zlétnout a půjde s ní do loupky. A takhle jsem se radoval a marně, protože jak jsem se s Aponcovskou loukností jmenuje, taky to někdy jako jiný kamarád, jo? Že jsme se shodli, že oba jsme to, jestli ty holky si pěstujou nějaký takový ty, buď emoční jenom, nebo i ty fyzický milence, tak jsme poznali až tak po dvou, po třech měsících chození, jo. Ale na tom jsme se úplně přesně shodli, že dřív se to nepoznává. A to tuším se, že jsme oba, nebo všichni tři, tím druhým to jdou, že jsme hodně vnímaví, jo. Takže ty první tři měsíce by měla být odhadu, tak jako každý to může být trošku jinak. Ale já to tak sedím u sebe a jak kluci mi pozadili, tak i oni to tak mají podobně. Ty první tři měsíce by mělo být něco jako věrné milenectví. A po těch třech měsících by si měli oba potvrdit, jestli jdou teda dál do vztahu a se zkusí o něco větší hloubku, po které a časem ale se dá čekat, že ten vztah zase by měl jít do větší hloubky. A když nepůjde, tak je možné, že buď budou oba dobrovolně stagnovat a zůstanou spolu partnerství, anebo se rozejdou. Jo? A pak zase buď začnou jinde s někým jiným, anebo budou sami, jak si sami zvolí, to už je potom další věc. Jo? Teď jde o to, aby ty dva spolupracovali a aby tahali za jeden pro vás. Těžko spolu vytvoří vztah lidi, který každý míří jiným směrem, jo? Když třeba jeden neuznává vůbec emoční věrnost, emoční nevěru, a ten druhý už tu oblast uznává, už jí má zpracovanou, už ví, že to jinak nejde. A těžko, když takhle každý táhne za jinou stranu provazu, těžko můžou být spolu a těžko spolu půjdou do hloubky. Takže aby spolu partneři mohli vytvořit něco víc, tak je potřeba, aby oba v tom byli zodpovědní, podle ezoteriky transformovaný, českým slovem byli obrození v těch zodpovědních, to znamená s tou obrozenou sexualitou, už ne tolik tou pudovou, ten pud usměrněnej výrazně, jo? Ne osedlání pudem, ale mít osedlán pud. A pak můžou jít dál a hloubš a poznat skutečné partnerství, které veškerý písáci a volnovztahováci mohou jim jenom závidět. Ale ono, spousta lidí si hraje na vědomé, probuzené, osvícené a že už tu se světou mají moderní, vytaženou kůrem za systém, kde už jako zase všichni se všema a že to je moderní, to je správně, ale není to tak. Jenom si hrajou v podstatě. Oni tu původní budovou fázi si přetřeli na transformovanou, tak se i rádi nazývají, jo, a vlastně nikam dál se nepohli, jenom to tak nazývají a předstírají. Mnozí upřímně, protože oni, když neznají to obrozené, tak tudíž je to může znervozňovat, což si ne každý připustí. Zase, pokud chceme něco víc, tak je potřeba, abychom měli zrnko pochyb, to je ta pátá dohoda, abychom měli ochotu, že tou cestou se můžeme i poškrábat od trní, kterou půjdeme nově, nevyšlapanou, jo, a abychom byli vytrvalí a zároveň, abychom měli takovou pokoru a abychom viděli vlastní úsilí, ale za spolupráce s životem, s Bohem. Jo, to znamená nebejt umanutý. Umanutý bývají z praci a chtějí to mít vědomocí po svém. Ale člověk, který je pokorný, není umanutý, je pokorný, tak už tam, kde zpratek by hlavu nesklonil, tak zdravě tu hlavu skloní. Nemusí to nějak prezentovat, nějak líbivě se plazit někde, ale opravdu vnitru pomyslně, ale sklonit, vyjádřit vnitru pokoru před životem, Bohem,
a udělat něco, co třeba ještě se dosud nenaučil, na to se tomu naučit a jít zkusit něco nového a jít nevyšlepanou cestou. Tak tímhle bych chtěl uzavřít ten třetí bod. Ještě se k tomu možná nějakým příkladu vrátím, nějakým dalším díle. Konec si uzavírat úplně zase, jakož, že tam ještě bude potřeba něco doplnit, nějaký příklad. Toho, abychom si nebrali nic osobně, partnerství, že nikdo nic nedělá, protože ten druhý k tomu donutil, ale protože děláme to, proto jsme se rozhodli, pokud jsme zodpovědní. A pokud si volíme, co chceme dělat, tak děláme to, proto jsme se rozhodli. To znamená, neexistuje něco jako nevěra z lásky, připomínám. A kdo se dopustil nevěry, aniž by se předtím rozešel, tak je proto, že se pro nevěru rozhodl. No. A když se dva pokoušeli o vztah a ten jeden zápětí se spustí s někým jiným, tak si toho nevážil. A na ten vážnější vztah s tím, s kým se o to pokoušeli, buď asi jenom jeden, ale když oba, tak to shodil a neváží si to. Jo? A nezbývá s každým z nich, než zase začít znova jinde, tak jak sami chtějí. Přátelé, to je pro dnešek všechno. Budu se těšit do 28. dílu jedincových vztahovek. A ten už bude zaměřen na to, abychom vše dělali nejvíc, tak jak umíme dělat věci naplno. A ty čtyři body, ten pátý spolu souvisí. Mějme se krásně, loučí se teď a do 27. dílu. Pa.